Ať nezabráníme jezdit v tramvají. Ano, přesně tak, tady jsem. On je ambulantní, na to se. No tak to je, to nemá cenu, tak jdu tam. Ježím, že slova zešla ze zklamání.
veřejnoprávní média a i přes jasný příslib nebyla
udělena prezidentská abolice trestně stíhanému premiérovi. A za to patří díky i vám všem. Děkuju. Ukázali jsme, že demokracii umíme chránit. Budeme v tom pokračovat i příští rok. Demokracii je však nutno i rozvíjet. A to jak občanskými aktivitami, tak skrze práci politických stran. Politici a občané nejsou oddělení. Máme rozdílné úkoly, ale jde nám o stejnou věc. Odpovědnost za stav společnosti neseme my všichni. Nemůžeme se spoléhat na to, že se nám politici všechno vyřeší, ale zároveň se bez politických stran a bez politické práce neobejdeme. Potřebujeme se nám dát. Jsme politické strany, když zvali ke třem věcem. Za prvé, otevřeme se novým lidem. Za druhé, přijďte s vizí. Za třetí, spolupracujte a vyřešte problém oslabení hlasů. Máme velkou radost, že podle informací od stran se za poslední měsíc hlásí o členství stovky nových lidí. Samozřejmě nelze čekat, že ano, jen tak za normální okolností spadne na 20%. Avšak kombinace společného postupu opozice, nabídnutí jasné programové alternativy a dlouhodobé vize může nějaké voliče získat. Dnes jsme zde právě kvůli té jasné programové alternativě a dlouhodobé vizi. Proto jsme pozvali zástupce 6 demokratických parlamentních stran a jedné nové iniciativy, kteří už nyní hrají významnou roli ve vysoké politice, aby nám tuto vizi prezentovali. My neschvalujeme vše, co jsme bylo předbavili. A neříkáme, která strana je nejlepší a kdo má koho volit. Každý, ať si svůj názor udělá sám. Jako občané demonstracemi upozorňujeme na problémy a artikulujeme poptávku. Politici nabízí program a řešení. Proto budeme po všech politicích chtít odpověď na následující 3 otázky. Za prvé vize.